Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Tak, vážení posluchači, diváci, úterý 4. července, léto v prvém proudu, takže zaplať pán Bůh za to, mohlo by trochu sprchnout, ale bez větru, věřím, že se tak stane zítra. A já vás samozřejmě vítám při dnešním pořadu s Miroslavem Zelenkou. Míro, opět hezký podvečer. Dobrý večer. Tak, dnešní pořad bude s číslovkou 461. Víte, jak se nám blíží ta pětistovka. A já jsem mu musel zkrátit ten název Transformace Země a možné varianty jejího průběhu. Míro, pokud chceš uveč celý název, já opravdu mi se to tam nevešlo, tak jsem to musel to zkrátit. Ne, to je dobrý. Stačí tak to, že jo? Já si taky myslím, že to bude všechno v pořádku. Tak, pořad je interaktivní, dnes dokonce funguje i telefon. Včera při paralaxe, takové nahodilé, mi nefungoval, což je docela průser, že? Když nefunguje při paralaxe telefon. Dneska už se mi ho povedlo rozchodit, takže můžete klidně volat na telefon 608 12 14 19. To tak. Teda nebylo moc interaktivní, když ti Ne, nebylo, to právě, přesně. To byl docela průšvih, říkám. A mám tu ještě jeden náhradní a ani ten nešel. Jo, představ si tohle, to je neuvěřitelný. Jo. Takže nic, dobrý, dneska už to jede. Když se něco pokazí. Tak hned dvojitě nebo trojitě. Tak. No, co říct si dál nad tomu ještě. Míra je doma již, jo, z cest a no co, no, začneme perličkama, ne? Nebo máš něco jiného v plánu začít? Ne. Tak jo, takže šup na to, ať se trochu pobavíme na začátek. Indický premiér Narendra Modi asi, odstranil odkazy na Darwinovu evoluční teorii z některých školních učebnic, konkrétně z učebnic používaných v 9. a 10. třídách přírodovědných předmětů na indických státních školách. Rozhodnutí oznamila Národní rada pro výzkum a vzdělávání, pověřená výběrem učebnic a stanovením učebních osnov pro 256 milionů indických studentů. To už je síla. No ale co to znamená, že jo? Oni to nadpisy... Pro školní rok byly otázky týkající se evoluce odstraněny ze zkoušek v 9. a 10. třídách. Ano. V Indii, ačkoliv se toto téma stále vyučovalo. Nyní však byla evoluce oficiálně vyřazena z učebnic přírodních věd, kteří žáci těchto tří čtou, a dostala se tak na seznam zakázaných témat. No. Ale tam je vždycky zajímavé, z jakého pohledu to je, že jo. Jestli to současné vědecké pojetí evoluce, jak je stále neustále prosazováno, jestli je z vědeckého hlediska neudržitelné, a nebo jestli to odporuje hinduismu. Hmm. A to právě není tak úplně jednoznačný, no. No. Ono tady píšou v tom článku, že taky v roce 2019 například šetření Gallupova ústavu ukázalo, že 40% dospělých Američanů zastává striktně kreacionistický názor na vznik člověka. Bůh nás prý stvořil v naší současné podobě zhruba před 10 000 lety. A hotovo. No, vida. Šesti. Píšou deseti. Já vím, ale nějaký vědec přece spočítal, že
před 6350 lety v pátek odpoledne za soumraku Bůh stvořil svět. To už jsem tady přece říkal. Ano, přesně tak. Ne, ale tady tam je fantastický, na tom se furt znova líbí. Když nebyl stvořený svět, jak mohl být pátek a soumrak, jo? No, no. To víš, no, to je jasné. Ne, to jde o to, že o té Darwinově teorii se už hodně vedou takové řeči, že to je trochu už zastaralá, že už se zjistilo mnohem bližší, jak vzniká člověk, jak vznikl člověk, nebo kde se tak tady vzal. Ale u nás se nic takového neděje, že tady to je furt stejný. No. Ale teorie evoluce není jenom o vzniku člověka, že jo? Ano. To je o vzniku života, protože ten, já mám pocit, že snad se to jmenovalo podle toho tvůrce té teorie Darwina. Darwino se to jmenovalo o vývoji druhů, takže to nebylo zdaleka jenom o člověku, že jo? Aha. Se to jmenovalo. Ale já to říkám stále, já nejsem z opice, já jsem z medvěda. Ano, o původu druhů, ano, o původu druhů. O původu druhů, tak. 164 let, ale. Takže já jenom to říkám z toho důvodu, že to netýkalo jenom lidí, že to bylo vůbec, ale těch, řekl bych, důkazů o tom, to nemluvím vůbec o evoluci člověka, tak těch důkazů o tom, že prostě ta evoluce nefunguje, jo, je už tolik. Nebo přesně řečeno, ještě by se dalo říct, že se prokázalo, že ty důkazy, které byly pro tu evoluci, vůbec nejsou důkazy. No, no jasně. No, no, ale u nás se toho drží stále. Ano, konzervativní. Hodí se to takto. Tak, a tak ono to není jenom u nás, to bych ano, zase neházel. To je v celé té západní kultuře. Ano, anglosaské a podobně. Ne, to je v celé ty západní, jo. Ale já, no je, samozřejmě. Ale jako objevují se teda ty alternativci, kteří tvrdí, že to bylo úplně jinak, že jo. Já třeba, co se týče vývoje člověka, toho, jak jsme tady v dnešní podobě, zejména teda ta bílá rasa a praslovaní, no tak já vůbec nepochybuji o tom, že jsme tady imigranti, že jo, z jiných hvězdných soustav. Zdaleka já, to netvrdím jenom já, to, aby to nevypadlo. Takže to, já osobně jsem přesvědčen, že jednotlivé rasy, co jsou na planetě, jsou jednotlivé prostě imigrační vlny, že jo. Bílá, rudá, žlutá, černá. Jasně. Tak, a že jsou to z jiných hvězdných soustav. On člověk má hodně opravdu takových odlišností opravdu od všech ostatních živočichů, že? Dost odlišností tam je, takže opravdu asi to ten vývoj nějakým způsobem nemůže být tady na Zemi z nějaký opice. No, dobře. No, oni proto hlavně nejsou vůbec žádný důkazy. No, a navíc těch odlišností je tam dost. Tak. No, tak zase jsme podobní hodně prasatům. Tak. DNA je podobný prasatům nejvíc asi snad. No. Ne, tak já nechci se vracet k některým svým starším informacím, ale podle mého názoru je to ta podobnost DNA zde na planetě je daná zaprvé morfogenetickým polem planety, aha, která si jednocuje tu DNA, a za druhé je to i tím vlivem planety. Ne, protože nemá vliv jenom morfogenické pole planety, ale planeta sama. Jo, ta vyzařuje na určité frekvenci a to vede k sjednocení. Jako v okamžiku, kdy to sem přišlo, ta imigrace, tak to bylo odlušný, no ale když je to tady 10 000 let, tak už to prostě bylo tou planetou a případně i těmi okolními nebo morfogenickým polem okolních
organismů nebo živočichů a rostlin už bylo natolik ovlivněno, že se to sjednotilo, takže to vypadá, jako když to všechno bylo vyvinuto zde na planetě. A samozřejmě nemůžeme vyloučit ani tu možnost, že zase je to předmětem manipulace, že to zdaleka tak, protože oni mají monopol na to, co se uzná za vědu, že jo? Takže my nemůžeme vědět, jestli jsou některé věci utajené a některé přibarvené tak, aby to odpovídalo. Jako se ukázalo, taky myslím, že jsem o tom tady mluvil, že se tvrdilo, že v tom prenatálním stavu ten plod, že se vyvíjí jako je vývoj druhů. Jo? Takže plazy, ryby, ptáci, savci a lidi. Jenomže se ukázalo, jestli to někdo vymyslel, že to nakreslil a všichni to brali jako to. A teď se prokázalo, že protože jsou teď ty prostředky, že ona, já nevím, teď pomocí čeho to dělají, ultrazvuku nebo něco takového, že sledují ten plot, tak se zjistilo, že nic takového není. A což samozřejmě tahle informace toho typu, že ten plod se takhle vyvíjí, no tak to byl jeden z takových podstatných jako podpůrných bodů pro teorii evoluce, že jo. Vy to tady vlastně můžete pozorovat na tom plodu, tu evoluci. Jo, ale ono se pak ukázalo, že to někdo namaloval, všichni to vzali, víme, jak to teda s touhle vědou tady na planetě chodí. Mm-hmm. Takže jako evoluce je taky dokazována mnoha podivnými způsoby. Ano. Tak já pojedu dál. Ano. Když vezmeme statistická data a dozvíme se, že jsme za minulý rok vyhodili přes 120 milion tun jídla jen v Evropě, tak to svědčí o obrovské nepokoře a plýtvání. Prohlásil jeden z nejvážnějších výživových specialistů Petr Havlíček. Ale 120 milionů tun jídla, to je... To je klasika, to je to, co říkáme v mnoha pořadech. Až 80% kolikrát jídla se vyhazuje. Ano, takhle se plýtvá. Až 80% teda v těch supermarketech, jo, a v těch různých fast foodech a podobně. Ale i v domácnostech. No, i tak. A ten zbytek domácnostech samozřejmě. Jo, takže... Já vím, že se dělal nějaký průzkum popelnic u paneláku a podle toho teda stanovili nějaký průměr a taky to vycházelo na rodinu, já nevím, 20 kilo nebo ještě víc. No. Já už to nepamatuju, to číslo, jo, ale možná je to bylo vyšší. Jo. Já to vždycky srovnávám s tou dobou před revolucí, kdy všichni říkali, že v krámu nic není. Ano, jak tam prostě jsou prázdné regály. Ale to není pravda, oni byli plné. Oni byly plné ráno, nebo já nevím, v pondělí, nebo to ani ne, tak pondělí, jako přes ten týden. Jo, ale... Masy pondělí měli zavřeno. Tak, jasně, to chápu celkem proč. Jo, takže přes ten týden a v pátek už se to zase vyprazňovalo, protože v sobotu dopoledne byly kraje odeřený a hotovo. V sobotu už tam nebylo prakticky nic. A to bylo tím, že ty vedoucí těch obchodů objednávali opravdu jenom to, co se prodá. Ty potraviny neměly, protože jenom životnost nějakýma Ečkama a podobně, byly to čerstvý potraviny, kteří neměli delší životnost a proto nemělo význam je tam mít, protože pak by se to muselo takhle vyhazovat. A udělalo se z toho, že tam nic nemáme, že jsme tam nic neměli. Přitom jsme byli soběstační naprosto v potravinářství, zemědělství a podobně. Takže to je ono. Dneska se to nakoupí, mraky, pak tam je všude to a pak se to stejně vyhodí, když to projde tu trvanlivost. Takže, no ale tam je zajímavý jeden efekt nepochopitelný, že o tohle se nikdo nezajímá. Jo? No. Přitom teda chtějí likvidovat krávy a tyhle, ale oni by nemuseli.
ty krávy, kdyby tady se nevyhodilo 120 milionů tun jídla, ano. Což jsou sýry, mléko, mléčné výrobky, mezi tím budou určitě na předním místě, že jo? Lík těch kráv by mohlo být míň, kdyby se nevyhodilo. To znamená, nikomu nevadí neekologičnost potravinářského průmyslu a jeho prodej. Hmm. Jak to, že to najednou z klimatického hlediska nevadí? No to je prostě to je klasická ukázka toho, jak co potřebují, tak vadí, co nepotřebují, tak nevadí. Ano. No tak, to jsme se trochu porovnali s tím dřívějším, no. A jdeme dál. Tak prosím, Miro. Kdybyste tam mohl dát teda ten ilustrační obrázek. Ilustrační obrázek, to bude prosím tě další. Tak Ostra. Tak Ostra, já vím, ale počkej. Tady. Já jenom tady budu číst. Pediatři po celém Slovensku podávají k 30. červnu výpovědi z ambulantních pohotovostních služeb. Slovenská společnost primární pediatrické péče o tom informovala Novinky v písemném stanovisku. Ale jako je to zajímavé samozřejmě, ale k tomu je kouzelný ilustrační obrázek. Jo. Ano, já jsem to tam dal rovnou z těch stránek, kde ten obrázek je. Ale já tomu nerozumím, co to má znamenat za ilustrační obrázek, že, pediatři, že prostě budou nebo pediatři, tak s dětí budou kostry. Proč je to ilustrační obrázek? Kdyby to byla ordinace, tak bych tomu jakžtak rozuměl. Ale v kolika dětských ordinacích takhle stojí kostra? Kdyby se tam ty děti bály. možná tady, jak je napsáno, každý druhý pediatr je důchodce. Tak možná, protože už z těch pediatrů za chvilku budou asi kostry už jenom. Víš, to bude asi to, proto ilustrační obrázek takový. No. Je to zajímavý, že u nás taky nejsou prostě jen absolutní nedostatek. Jo, dceři odešel pediatr důchodu a nemůže sehnat náhradu. Možná, že to bude časem lepší, věc. Že... Tak jsem, už bude mít lidí. tak jsem říkal jedné známé, ona oslovila dvě pediatričky a v ním řekli, že absolutně nemůžou přibrat, protože dělají 12 hodin denně třeba. No a co takhle tu pediatrickou péči... A to je zubaři a takový, ano, že to... Co takovou pediatrickou péči prostě jak si trošku ubrat. Přece dřív to taky tak nebylo, nebo bylo, to bylo no, celkem, to byl dětský lékař, jo, ale to je jako, to je pediatr, že to je jasný, ale... Ne, tak to je stejný, ne, tak tam jde o to, že nejsou dětský psychiatři, jo. No, to je další věc, no. Ale to bych dokázal pochopit, protože tu je určitý nárůst. Nepochybnej. Ano. Jo, psychických problémů dětí. Ale normální nemoci, jak mohou přibývat, když máme perfektní očkovací systém? To máme, no. No, teď zase prostě nevezmou dítě na tábor, protože není očkovaný. No. Nemluvím koronaviru. Ano. Mluvím o tom normálním. No. A to jsou takový, proč neočkovaný dítě nemůže mezi očkovaný děti? Dítě nemůže nakazit, když jsou očkovaný. Hele, když už jsme u toho očkování, jo, a konkrétně, tak teď jsem tady našel, to je z 30. června, není jiná možnost. 41 letá herečka se zabila kvůli očkování proti covidu. Slovenská herečka postoupila asistovanou sebevraždu. Své rozhodnutí dala vědět skrze sociální sítě spolu s informací o chronickém onemocnění MECFS, nevím, co to je, s nímž bojovala. Onemocnění bylo dle jejího názoru způsobené posilující vakcínou proti COVID-19. Tak a teď o tom samozřejmě nikde nepadlo ani slovo, že to se s tím absolutně nemůže nějak souviset. Že? No, ale ona to řekla, no tak... Asi to bude její hloupej názor. No. To bude asi její hloupej názor. Neodborný, víš? To bude ono. No. Tak, dobře, tak. Ne, já půjdu dál. No, ale fakt tohle to je síla docela. No. Tak, jdeme dál.
Iránská nejvyšší rada národní bezpečnosti rozhodla, že ženy budou moct chodit na fotbalové zápasy na stadiony. Ale mě, jako, že tam pustí ženy na fotbal, to jo, ale že o tom rozhoduje nejvyšší rada národní bezpečnosti. No to není konečně to bezpečný. No teď už asi právě dospěli k názoru, že to je bezpečné. No, nový zákon o sebeurčení, který německá vláda právě dokončuje a připravuje ke schválení, umožní změnit oficiální záznam o pohlaví aktem pouze pouhého slovního prohlášení. To znamená, nemusí být písemný. Tuto možnost mají mít už děti od 14 let. Pokud jim tam rodiče budou bránit, mohou si stěžovat u soudu. A co starší, jako ty dospělí, ty taky můžou se měnit každý rok? No ty můžou, jo. To nemá chybu, to právě zákon kritizují také obhájci práv žen v obavách z narušení bezpečných prostorů, jako jsou šatny a asilové domy. Pohlaví má být možné měnit každý rok. Navrhuje Německo. No. Zákon o sebeurčení vlastní genderové identity je jeden z nejvíce kontroverzních plánů, na kterém současná vládní koalice pracuje. Má nahradit zastaralý zákon o transsexuálech z roku 1980, který byl v podstatných částech označen za protiústavní. Ano. Ale jestli je z roku 80, tak ho za protiústavní prohlašuje po 40 letech. Což je tak nový. No, tak proč ne, že? Ale mě to fascinuje, jako když to každý rok bude moc změnit, tak bude měnit občanku, nebo oni se občanku asi zrušejí, ale to by mě zajímalo, jak to bude dělat. No. No, to je, vůbec taky to nechápu, jak něco takového vůbec můžou normální, jako, běžní lidi, ale i ty úřady a tak dále, kdy přece to bude průšvih jako blázen, že jo, se to bude a teď zneužití. Si představ, já nevím, jestli to víš, že Česká televize obesílá lidi, jo, jestli že je nemá v databázi, když, jestli mají televizi, jako aby se přihlásili, že jo. No ale když změní identitu, tak v tom párem vypadne z databáze a okamžitě mu napíšou, že jo. No. Já jsem to zažil v souvislosti se změnou křestního jména, jo. Okamžitě dopis, nejste v databázi a už by chtěli platit. Aha, a kdo si měnil křestní jméno? No to je jedno. Dobře. Mnoho zemí, které jsou vůči dopadům klimatických změn zvláště zranitelné, reprezentuje vlivná regionální organizace Fórum Tichomořských ostrovů, jež se snaží společně s odborníky na právo najít odpověď na to, jak zachovat existenci státu i poté, co jeho území zmizí. Aha. Tak ono, když to bude pod vodou, tak jim zmizí území, ale proč tak se snaží zachovat existenci státu? Aha, a to by mohlo být dobrý precedens, co se týče Československa, že? To taky zmizelo, jakoby, ale prý existuje, že? Tak to je taky zajímavý. Dobře, tak tady možná budou vědět, jak to udělat. Tak posun se mi líbí. Ekoaktivisté zablokovali a postřígali LGBT průvod v Londýně. Poslední generace demonstrovala proti průvodu hrdosti v Londýně. Zablokovali LGBT autobus a přes ulici nasíkali černou a růžovou barvu. Tak LGBT versus ekoaktivisté, Romové versus Ukrajinci. Ano, jen tak dál. No, rozděl. Ale když teda ty já ale nevím, jako co těm ekoaktivistům, oni jsou spíš ekoteroristi, ale co jim vadilo na průvodu hrdosti.
Já nevím, že tam je autobus. Jak to tam bylo? A ty sponzorují vás neekologické firmy, říkali, ano? Aha, jo, jo. A, takže, to je ono, ano, takže, takhle to je, Míro, víš, to je vadilo. No. Tak. Německá školka chystala místnost pro sexuální hry dětí. No, Zemský úřad pro péči o mládež v německém Dolní Sasku zastavil ohlášený koncept místnosti pro zkoumání těla ve školce provazované někde v Hannoveru. Ano, organizací Arbeit Wohlfahrt. Arbeiter Wohlfahrt, no. Ano, Arbeiter Wohlfahrt. Já jsem to nečetl, myslím si, že to není tak důležitý, ale to se nikdo nezapamatuje. To už znamená Arbeiter Wohlfahrt. To je nějaká práce, to je nějaký divný, to je to složení na německá, Fahrt. No, Fahrt jezdit, Arbeit je práce, ale Wohl nevím. Wohl. No, to je jedno. No a stejně to je nějaký divný, no, dobrý. Už dříve deník Bild informoval, že školka zařízení takové badatelny oznámila v dopise rodičům a stanovila v něm pravidla. Jedno z pravidel z dopisu, které má list k dispozici, mimo jiné zní. Každé dítě se samo rozhodne, zda a s kým chce hrát fyzické a sexuální hry. Podle dalších pravidel se děti navzájem nesmí olizovat ani nic trkat do tělesných otvorů. Další návrh předpokládá, že her na doktory se nesmí zúčastnit starší děti ani dospělí, kteří jim nesmí ani přihlížet. Hmm. Tak víš, co znamená Arbeit Wohlfahrt? To nevím. Dělnické blaho. Organizace Dělnické blaho. Teď jsem to tam vygooglil, představ si to. No. Tak, no. Nemá to chybu. No, kam tenhle svět spěje teda. Svět? To nemá. Ale mně se líbí, že si nesmějí olizovat a ani se strkat nic do tělesných otvorů. No, dobře. Ach, když jo. Nic, tak nic. Tak jo. Tak už jenom tady organizační věci připomínám, už se to blíží a je to poměrně obsazený, tak kdo by chtěl, ať se urychleně přihlásí. Vícedenní seminář v Beskydech a resort 24.7. až 27.7. a vícedenní seminář Modrá harmonia u Bratislavy od 12. do 15.10. Shodou okolností to jsou resorty, které vytěžujeme už po několikáté. Ano. Já se jenom tady kouknu, když už jsme u toho těch pozvánek. Tak, já jsem slíbil, že teď bude na Paloučku, to tady mám na telefonu, nestačil jsem to přetáhnout, já to teda přečtu. Od 5. do 9. až jakýsi duchovní týden. A jako tohohle měsíce, jo? Teď, no, teď, od zítra snad vlastně už je 5. Nebo jo, zítra, od zítra už, ano, to je svátek a tak dál. Takže já přečtu na takový program, co tam sestavili, nebudu to přímo pořádat já, ale ty naše kolegové, kteří tam jsou. Takže zítra o 10 hodin cvičení z lany dle doktora Smíška. Hele. Bruno Göring. Groening, Bruno Groening, tady je napsáno, ladění, od 18 hodin. Po 20 hodin společný džem a oheň. To je zítra. Společný oheň. Džem a oheň jako táborák, že bude, ano, společný džem při táboráku. No já vím, že táborák by byl asi vhodnější než oheň. A nebo až se tam, tak se to tam zapálí všechno, nevím. Tak, 6.7. 10 hodin výšlap, tak bude turistický, na Krkavec, 7 kilometrů. To je tady kopec mezi Plzní a Příšovem. Takový nejvyšší kopec, výšlap na Krkavec. 17 hodin
meditace očištění, 18 hodin Lady Gong a 20 hodin opět společný jam. Ano, a s táborákem. 7.7. 10 hodin yoga smíchu. 17 hodin pobyt ve světle. 19 hodin beseda, téma záměr. To je 7. pátek a 8. opět raní, protažení plus orhyba, to nevím ani co je orhyba. 18 hodin tanec, propojení s tělem. 19 hodin beseda, volné téma. A v neděli ještě o 10 hodin kundalíní aktivní meditace. Tak, během dnů tvořivé dílny, společné kruhy a večerní táborák nebo oheň. Ano? Takže to je vše. Píšou tady ještě dobrovolné vstupné, samozřejmě. A kdyby někomu nechutnala naše studánková voda, která se teď nějak fakt jako pokazila, no to tam trochu zničili, tu studánku. A pitná je, ale není už tak dobrá jako loni. Takže pitnou vodu sebou, jinak voda tam. Ona se očistí. Doufejme. Takže to je tak všechno, co tento týden, pokud jste to slyšeli, takže můžete přijet, čili od středy, od zítra až do neděle se tam stále něco bude dít na paloučku. Tak, dobrý, vše zatím. Tak no, nějakou písničku. Dáme nějakou písničku, minule tam byly tamty, takže dneska tam dáme zase. Přestoupíš na ten můj vlak a teď nevím, jestli tam, ne, asi to tam bylo ještě, minule určitě ne, takže to bude od Míry Zelenky a možná tu druhou dáme ještě zase ukázku potom z toho. Míru, souhlasíš? Jo. Tak jo, super. Prosím, rychle se rozhodni, pojď. Proto se modlím teď, ať je to tak, ty rychle přestoupíš na ten můj vlak, co s námi zamíří na kolej jinou, než zvolí ti, co jen s proudem plynou. Já stále mám stále mám o čem snít. Prostě se nemůžu vrátit tuž zpět, to není a nebude nikdy můj svět. Není to budoucnost, co bych si přál, nejsou tam role, co rád bych hrál. Já stále mám chučí, já stále mám o čem snít. Já musíš jít, jiný svět můžeme. Tež, co všechno byla lež. A tak tě prosím, rychle se rozhodni, pojď. Proto se modlím teď, ať je to tak, ty rychle přestoupíš na ten můj vlak, co s námi zamíří na kolej jinou, než zvolí ti, co jen s proudem plynou.
já stále mám chuť žít. Já stále mám o čem snít. Prostě se nemůžu vrátit už zpět, to není a nebude nikdy můj svět. Není to budoucnost, co bych si přál, nejsou tam role, co rád bych hrál. Já stále mám chuť žít. Já stále mám o čem snít. No, takže jste slyšeli písničku Přestoupíš na ten můj vlak, já ji takhle smáznu, abych ji tam neposlal ještě jednou, tak. A jestli jsem zapomněl, poslal mi můj kolega, dobrý známý, pozvánku, abych to sdělil. Jedná se o Teslovu noc, ano, Teslova noc. Známého vědce Tesla, vám to takhle pustím, nebo ukážu na tom a přečtu. Vážení návštěvníci, na této adrese najdete informaci k akci k oslavě narozenin Nikoly Tesly, které již po třetí oslavíme společně v Čechtíně. No to je tam jede u vás, Míro, ne? Čechtín, kousek tam. Není. No, to není tak daleko. Na tom, já nevím. Na tom ním a tajemném hradě kulturní památce bývalém panském pivovaru. Letos v lednu, když měl Nikola Tesla výročí 81. Teslova noc. Takže Teslování se tom bude jmenovat. Budeme testovat s Teslou v Čechtíně a to druhý víkend v červenci 7. až 9. 7. Jako Teslovani, hele, Teslovani, jako Teslovani. A budeme off-grid. To jsou takové věci, nicméně jsou tu nějaké asi fotky ještě, ale ono to nejde rozkliknout. V každém případě, kdybych tam někde bydlel, já si myslel, že to tam někde je, tam, když jedeš po dálnici z Prahy na Brno, tak tam jede Čechtice, jsou, ne? Nebo to asi to jsou Čechtice, tady to je Čechtín. A kde je Čechtín, to teda fakt nevím. V každém případě, kdybych tam jede byl poblíž, tak bych se tam šel kouknout, protože to by mohlo být opravdu velmi, velmi zajímavé. Takže Čechtín, jestli víte někdo, kde to je. Já se podívám schválně. No, já bych taky se podíval, ale... Čechtín. Máš kam? No, nemůžu, když tady teď ukazuju tohleto. Čechtín, no. Tyhle to je... To je teda pozvánka, když nevím ani kam. No. U Velkého Meziříčí. U Velkého Meziříčí, jo? No, Jihlava, Velký Meziříčí. No, to vím, kde je Velký Meziříčí. No, a Jihlava taky. No, tak bohužel, no, tak pokud to někdo víte, tak zajděte. Já bych se tam šel kouknout, ale na mě to je opravdu hodně, hodně daleko. A navíc je tu ta akce na poloučku ještě. Dobrý, takže to je vše. Míro, ty asi to můžeš spustit. Transformace Země a možné varianty jejího průběhu. Je to na tvoje. Dobře. V současné době jsou zejména na internetu velmi často zveřejňovány články předpokládající přechod Země do vyšší dimenze či o transformaci Země. Většinou pojednávají o průvodních jevech tohoto přechodu, případně o jeho příčinách a důvodech a o stavu lidstva po přechodu. Výrazně méně se již zabývají objasněním toho, o co se vlastně jedná a srozumitelným vysvětlení podstaty tohoto jevu. Výchozím bodem je ujasnění si toho,
co se vlastně rozumí přechodem Země do vyšší dimenze. Samozřejmě upozorňuji, že jsem to tady říkal mnohokrát, že výraz přechod do vyšší dimenze se mi nezdá vhodný, ale já tomu říkám přechod do vyššího pásma frekvence vibrací vědomí. Při nutné míře zjednodušení by se tím mohlo rozumět zvýšení frekvence vibrací vědomí Země na vyšší úroveň. K tomu je však potřeba si ještě vymezit pojem vědomí Země. Všechny formy života, včetně těch, co z pohledu současné oficiální vědy definovány jako život nejsou, na planetě jsou součástí takzvané bytosti Země, která je taky nazývána jménem Gaia. Všechny formy vědomí na planetě dohromady tvoří vědomí Země. Země jako souhrn všech vědomí obývajících je ucelený organismus, fungující jako částečně uzavřený systém. Souhrn frekvencí jednotlivých vědomí vytváří frekvenci vibrací celé Země, celé planety Země, a na druhou stranu tato frekvence vibrací celku, vibrací toho celku té planety Země zpětně ovlivňuje frekvenci jednotlivých vědomí. Celková frekvence vibrací vědomí Země ovlivňuje některá vědomí směrem ke zvyšování frekvence, ale některá jiná vědomí může ovlivňovat i směrem ke snižování. Já jsem tady na to o tom mluvil vlastně na začátku v těch perličkách, že ta planeta Země tou frekvenci vibrací nebo vzorem těch vibrací a výškou té frekvence ovlivňuje všechna jednotlivá vědomí. A dalo by se říct v určitém slova smyslu, že je sjednocuje, unifikuje při dlouhodobém působení. Pro přibližnou představu fungování tohoto systému je možné použít jako model oceán. Oceán se skládá z mnoha různých částí v té horizontální či vertikální rovině, které mají rozdílnou teplotu, a tyto teploty jednotlivých částí vytvářejí v souladu v souhrnu celkovou teplotu oceánu, ale zároveň celková teplota oceánu ovlivňuje teplotu jeho jednotlivých částí. K podobnosti obou modelů přispívá i to, že za teplo je považována vibrace molekul hmoty, s tím, že čím vyšší frekvence vibrací molekul, čím je vyšší tato frekvence, tím je vyšší teplota. Vibrace vědomí nebo ty frekvenční stavy vědomí mají své kvantové stavy. K jejich změně, ať už směrem na vyšší frekvenci nebo na nižší, dochází určitým přeskokem, kvantovým skokem, což je vhodné znázorní opět na příkladu oceánu a teplotě. Oceán se skládá z vody a u vody, nebo slané vody, což prý je ve vesmíru nebo v galaxii výjimečné, že nebo méně obvyklé, že bývají teplovodní oceány.
Ne, teplovodní, pardon, sladkovodní. Mi se na tom zdálo něco divného, na tom slovu. Oceán se skládá z vody a u vody jsou nám běžně známa tři skupenství. Led, voda a pára. Teplota vody se může měnit relativně dlouho směrem nahoru nebo dolů, ale teprve, když dojde k poklesu na 0 stupňů Celsia, mění se v led. Při zvýšení na 100 stupňů Celsia mění se v páru. Zvyšování frekvence vibrací, jak vědomí jednotlivé bytosti, tak i souhrn všech vědomí všech bytostí na planetě, to znamená vědomí Země, dochází dlouhodobým, postupným, relativně pomalým a ne vždy zcela postřehnutelným procesem. V okamžiku dosažení určité úrovně však dochází k přeskoku na vyšší kvantovou úroveň i při relativně malém zvýšení frekvence vibrací. Obdobně jako ledu s teplotou kolem 0 stupňů stačí ohřátí, jako relativně malé ohřátí, zvýšení frekvence vibrací molekul vody o 1 stupeň Celsia a přejde do skupenství kapalného. Tím, že dojde ke změně kvantového stavu, dojde ke změně nejen kvantity, ale i kvality, což lze opět nejle představit například vody, kdy například nikdo nepochopí, že led má jinou kvalitu než voda. Led má velmi odlišné vlastnosti od vody, přestože je to jen jiné její skupenství a chemické složení zůstává stejné. U lidského vědomí bychom to mohli možná nejlépe pochopit na procesu dlouhodobého duchovního vývoje, trvajícího třeba i mnoho životů, a pak jakoby náhlé osvícení, kdy dojde k přeskoku na vyšší kvantový stav vědomí a tím spojenou změnou kvality tohoto vědomí. Obdobně lze i u vědomí Země předpokládat, že pod postupným zvyšováním frekvence vibrací vědomí bytosti Země nebo bytostí z Zemi obývajících nelze zužovat pouze na lidi, pozorňu, dojde ke zvýšení celkové frekvence vibrací vědomí Země na takovou úroveň, že se celá Země i se svými obyvateli posune do kvantově a tím i kvalitativně vyššího stavu vědomí. Z toho plyne závěr, že každý z nás může pomoci k přechodu vědomí Země do vyššího kvantového stavu, zvyšováním frekvence vibrací vlastního vědomí, zprostředkováním poznání ostatním a případně pomoci ostatním se zvyšováním frekvence vibrací jejich vědomí. Na uvedený proces má však vliv celá řada faktorů a okolností, které jsou jak vnitřní, mající původ ve vědomí Země a jejich obyvatel, tak i vnější, například energie proudící z kosmu. Zároveň však nutno si uvědomit, že některé faktory a okolnosti působí ke zvyšování frekvence a některé ke snižování frekvence. Přitom některé tyto faktory a okolnosti se znamenky A i mínus jsou vytvářeny záměrně a některé nevědomky.
Pokud by Země jako celek přešla do stavu vyšších vibrací v porovnání se současností, mohlo mnoho bytostí by vzhledem ke svým nižším vibracím mělo problémy až na základní otázky přežití, měl problémy se s tím vyrovnat, což se týká jak pozemšťanů, tak i mimozemšťanů. Pro tyto bytosti s nižšími vibracemi, pozemšťané i mimozemšťané, které o takovémto možném přechodu mají informace, soustředovali všechny síly k tomu, aby tomuto přechodu zabránili, což už podle mnoha indicí a snad i důkazů se již nepovede. Proto se nyní soustředují alespoň na to, aby tento přechod do vyššího kvantového stavu zde na planetě zpomalili. Na druhé straně přechod na vyšší frekvenci vibrací, či přesněji do vyššího pásma frekvence vibrací, na druhé straně teda přechod na vyšší frekvence vibrací, či přesněji do vyššího pásma frekvence vibrací, by měl usnadnit pobyt na Zemi mimozemšťanům, protože mají vyšší frekvence vibrací, někteří teda, že jo, ale i některým pozemšťanům s vyššími frekvencemi vibrací, což doufejme je pro obě skupiny rovněž motivací ke zvyšování frekvence vibrací. Mnohé nyní přicházející channelingové informace tomu napovídají. Snaha přesvědčit lidi, aby pracovali na svém duchovním vývoji, je obsahem zpráv všech vyšších zdrojů. Pojďme otázku, co to je vyšší zdroj, ale asi spíš teda kvalitnější zdroj. Z pohledu na náš vesmír jako neustále se vyvíjící systém asi nelze pochybovat, že Země přejde do vyššího stavu vědomí. Z pohledu na naší relativně blízkou budoucnost tak nabývá důležitosti hlavně otázka, kdy k tomuto přechodu dojde. Z výše uvedených informací vyplývá, že to záleží zejména na tom, v jaké na vzdálenosti se nachází současná výše frekvence vědomí Země od toho bodu přechodu. V příměru s vodou, pokud má voda ve skupenstvích ledovém teplotu minus 100 stupňů, museli by z kosmu přijít opravdu mocné energie, aby se led změnil na vodu. Při přílivu příliš mocných vyšších energií na Zemi by se však mohlo stát, že po přechodu by si neměl kdo vychutnávat nový kvantový stav vědomí. Ono to skutečně asi není jednoduché, protože když jsou ty energie opravdu hodně silné, tak to na mnoho lidí může mít spíše negativní důsledky. Ostatně to vnímá teďko mnoho lidí, že prostě se cítí permanentně
a dlouhodobě unavení, popřípadě i unavený, aby to nevypadalo. Tak když jsou ty energie příliš mocné, mohlo by to mít za následek, že by to skutečně mnoho lidí nemuselo přežít. No, Míro, já nevím. No, ne, já tady o něčem přemýšlím. Jo. Taková pauza dramatická. Ano. Ano, tak snad dobrý, snad tam to funguje dál, tak přemýšlej. Ne, tam je právě otázka toho přílivu těch mocných energií, že by to opravdu mnoho lidí, i těch, kteří jsou na tom z našeho pohledu jako dobře, tak by to skutečně nemuselo přežít. Jo. Protože mnoho lidí teďko má pocit, že sem dopadá energie, nebo že se cítí... Já mám pocit, že většina lidí má pocit, že jsou teďko víc unavený, než kdykoliv jindy byli. A teďko ale nepředpokládám jako nemoce nebo další takové běžné okolnosti. Jo. Ale opravdu je to hodně lidí. A samozřejmě to cítím i na sobě. Naopak je poměrně velmi malá množina těch, kteří tvrdí, že se teď cítí výborně. Ale ono to, jako vždycky všecko, tak i to prostě probíhá po sinusoidě. Takže někdy dostáváme víc a brat, někdy o něco méně. Já mi teď proudí do silné energie a jak poměrně pruce šel barometr dolů, tak to hodně lidí, zejména starších, viditelně pocítili. Takže jestliže však, jak tvrdí mnoho channelingových zdrojů, činí hodnota frekvence vibrací vědomí obrazně řečeno minus 1 stupeň Celsia, pak je reálná šance pro přechod v dobách i tak relativně blízkých, jako jsou doby předvídané dávnými i nedávnými proroctvími, ačkoliv některá v proroctvích vzpomínaná data již prošla, nejdůležitější bod, o kterém se nejvíce mluvilo, rok 2012. Takže prošla, aniž došlo z pohledu většiny lidí k markantním viditelným změnám. Ono se stále něco děje, stále jsou nějaké změny, že jo. A kromě toho i někdy je obtížné jako rozpoznat, která ta zrovna změna, která vypadá drobně, tak může mít skutečně velký vliv. Ono, když si vezmeme některé ty vynálezy někdy zpočátku opovrhované, jak změnili teda lidstvo. Například taková letadla, že jo. Když na věci tvrdili, že předměty těžší než vzduch nemohou létat. Takže při hodnocení možných vývojů blízké budoucnosti je vhodné přihlédnout rovněž k teoriím, které vysvětlují, proč je současná doba na Zemi dobou, kdyby mělo dojít k významnému přechodu do kvalitativně odlišného stavu vědomí. Vědomí Země. Fraktální uspořádání časoprostoru je teoretickým základem pro jedno takové zdůvodnění. Při hlubším studiu majského pojetí času a z toho plynoucí kalendářů, ale i dalších takzvané
východních filozofií lze dojít k závěru, že jejich pojetí času se velmi blíží pojetí, které vychází z teorie fraktálního uspořádání času a pravděpodobně i časoprostoru. A toto pojetí času a následně i vývoje není lineární, tak jak je běžně chápané západní civilizace, tak jak je běžně chápe západní civilizace, ale je cyklické. Ono tady u těch Májů a u těch starých civilizací my někdy, protože jsou zachována nějaká slova v nějakých písemných materiálech, ale my ani nevíme, jaká ta slova mohla mít přesný význam, zejména pokud těch významů mohlo být více. Takže potom se to může to majské pojetí času ještě více přiblížit tomu fraktálního uspořádání časoprostoru. I když nepochybně staří Májové nepoužívali výraz fraktální uspořádání časoprostoru, ale to jejich pojetí to mohlo do značné míry odpovídat. Toto pojetí času a následně i vývoje není lineární, tak jak je běžně chápe západní civilizace, ale cyklické. Přitom těchto cyklů je více druhů, jsou na sobě relativně nezávislé a souběh konkrétních fází těchto cyklů je určující pro kvalitu času v daném bodu prostoru s tím, že tato kvalita daného bodu časoprostoru významnou měrou předurčuje události, které se v daném bodu časoprostoru odehrávají. Podobnost astrologií je více než nápadná. Ale vzhledem k tomu, že se to obě teda ty varianty vycházejí z toho fraktální uspořádání časoprostoru, tak ta vzájemná podobnost je celkem logická. Mnoho lidí se v rámci této inkarnace svého současného vtělení účastní procesu transformace Země, ale hlavní význam pro ně nemá výsledek transformace, ale vlastní proces transformace. Na Zem jsou vysílány k inkarnaci bytosti, jejichž úkolem je vytvořit novou humanoidní rasu, vysoce odolnou a pokročilou. Děti mají za úkol naučit dospělé, aby práci i život brali jako hru. Vše je tvůrčím aktem vědomí. To znamená, že pokud například proudí určité energie z centra galaxie nebo ze slunce, je to tvůrčí akt vědomí. Tvůrčí akt určité úrovně vědomí. Specifické vzorce vibrací, že se jedná o více druhů a tím i více vzorů vibrací, které přichází nyní z kosmu, jsou vždy tvůrčími akty vědomí. Tvůrčí akt vědomí je svým způsobem tvořením kosmu.
tvořením informací. Protože se jedná pouze o tvorbu informací, když vše jedno ohromné vědomí, tak vlastně žádná hmota se netvoří. Maximálně se tvoří informace o hmotě. Takže protože se jedná pouze o tvorbu informací, neexistují žádné další překážky k vytváření čehokoliv. Je možné absolutně vše, co si vědomí dokáže představit. Já vím, že tahle ta schopnost si představit toho, jak funguje to ohromné vědomí, jak mě právě tohleto zajímalo, jak si lidé jako někde v tom svém, v té své mysli, jak si představují to ohromné vědomí, jak tady všechno tvoří, jak to neuvěřitelně všechno do sebe zapadá, navazuje. Jo, přitom je to něco tak ohromného, že vůbec nejsme schopni to pochopit. Neexistují žádné hranice tvůrčí fantazie nebo tvůrčí činnosti. Spisovatelé sci-fi také nejsou omezeni ničím jiným než vlastní fantazií při tvorbě informací. To, že proudící energie z kosmu na Zem jsou tvůrčím aktem, ještě nemusí znamenat, že cílem nebo smyslem těchto energií je prosazení nějakých změn na Zemi, ale není to ani vyloučené. Nemusí se jednat jen o planetu Zemi, ale může se jednat o sluneční soustavu. Či dokonce určitou část galaxie, ke které jsou vysílány specifické vibrace. Na každou stranu galaxie mohou být vysílány jiné specifické vibrace. Rovněž samozřejmě není vhodné se omezovat rychlostí světla pro tyto vibrace, protože vědomí není omezeno ničím. Proto nemusíme nutně předpokládat, že tyto vibrace byly vyslány z centra galaxie vždycky přijde, že máš nějaký výpadek tam, nebo ne? No. Co se děje? Jaký text nepřehlednej, nebo? To je špatně, Míro. No, tady proto nemusíme nutně předpokládat, že tyto vibrace, jako když, které proudí k nám z centra galaxie, že byly vyslány před tisíci lety. Protože se nemusíme omezovat ničím ani tou rychlostí světla. Vědomí není omezeno ničím. Takže to jsou právě ty takové, jsem vyčetl, úvahy, že aby teď, když dopadají na planetu Země ty, můžeme to tak nazvat, transformační energie, že museli být vyslány před 10 000 lety. Nemuseli, protože to působení vědomí na vědomí jako není v žádném případě nutné, aby bylo omezeno rychlostí světla. Ostatně u telepatie je to vyzkoušeno, že nebo dělali se experimenty. Samozřejmě je obtížné si toto procesy či úmysly
tvůrce, nějakého stvořitele vesmíru, představovat, protože vysoce představují možnosti našeho chápání. No, tam je vlastně... Lidé mají tendenci vlastně pohlížet na jakékoliv bytosti prizmatem svého lidství. Jo. Takže třeba se jim zdá až nemožné, že nějaký stvořitel vesmíru by si stvořil vesmír, což ho muselo stát úsilí, jen tak proto, aby si hrál. Jo. Jako malé děti, když si staví stavebnice, jo, dráhy, kolejiště a podobně, ale jenom je to hra, oni si prostě hrajou. Oni samozřejmě, že tvoří, je to tvůrčí činnost, ale pro ně je hrou. A to právě my, jakožto dospělí, dost často neumíme, protože pro nás hra je něco, co to není práce, to my potřebujeme pracovat, že jo? Ne si hrát. No ale ten stvořitel vesmíru, který není omezen ničím, možná je, protože nad ním ještě ne stvořitel, ale tvořitel celého teoverza. Zase, pokud říkám nad ním, tak je to velice nepřesné. Že? Protože i ten stvořitel vesmíru je součástí toho tvořitele celého univerza nebo teoverza. A je skutečně obtížné si tyto procesy představovat, zejména pro normální běžné lidi. Jo? Ty, kteří už jako jsou na toho cestě rozvoje, nebo nedej bože, v uvozovkách samozřejmě, už se jim podařilo si rozšířit vědomí natolik, že se dostali třeba do těch stavů splynutí s tím teoverzem a podobně, tak těchto potom, ono se pak už nejedná, asi není úplně vhodný výraz slovo chápání, ale je to ten vnor, vlet. Jo. No, otázka je, kolik je potřeba probuzených na naší planetě. Ty čísla se liší. Od 140 tisíc do 140 milionů. A to zdaleka nejsou jediná čísla. Předpokládám, že nás probouzejících, či myslíte se, že jsem se zařadil mezi probouzející se, po případě probuzených je sice už dost málo, je už dost, ale stále málo vzhledem k většině. Bude nutné, aby se probudili všichni. Co s těmi, kdo se neprobudí a budou stále zaměřeny materiálně, nebudou dělat problémy, nebo na ně budeme mít takový vliv, že se urychleně jejich postoj změní. To jsou otázky právě, které jsou často kladeny a provázejí tu transformaci, případně něco, jako je ten sluneční záblesk. Tak já bych tě požádal o písničku.
Nestrácej, nestrácej mě z očí, neohlížej se tam, kde chybí stín. Nedu z tmavých komnatách plamen loučí, i když se kolem neprochází. Nestrácej, nestrácej mě z očí, nedívej se tam, kde nejsi ty a nejsem já, nehledej mě v davu kolem jdoucích, nesuď mé toulky ve svých obavách. Vidíš mě, vidíš mě, jen když se díváš. Nestrácej mě z očí, neodvracej nikam svou tvář, jen ty víš, kde se lomím a jaké jméno má můj adresář. Nestrácej, nestrácej mě z očí, neohýbej hlavou do středu siluet, ani když se pohnou a otočí, víš, že beze mne by nebyl jejich svět. Vidíš mě, vidíš mě, jen když se díváš. Vidíš mě, vidíš mě, jen když se díváš. Toulám se dnem i nocí, spatříš mě tam, kde v tobě dřímám. Vidíš mě, jen když se díváš. Toulám
ovocí, spatříš mě tam, kde v tobě dřímá. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19 nebo nám zavolejte na Skype svcs@vysílání. No, tak po krásné písnice, která se jmenovala Nestrácej mě, jsme tu opět s Mírou Zelenkou u pořadu Transformace Země a možné varianty jejího průběhu. Já se jenom zeptám, jestli pak jste poznali, co bylo tady na tom obrázku. Protože nikdo mi tentokrát neodepsal, co tam bylo. Takže mrkněte na to a zkuste to vyluštit. Tak, Míro, a ty můžeš klidně pokračovat v tomto tématu. V transformace země a možné varianty jeho průběhu. A vy můžete posluchači klidně zavolat, pokud budete mít zájem a ptát se Míry Zelenky, který je dnešním hostem. Míro, prosím. Tak převládající povědomí většiny lidí o možnosti ovlivnění světových událostí jejich vlastní aktivitou je velmi skeptické. Většinové mínění se dá vyjádřit slovy: já sám přece nic nezmůžu. A tomu odpovídajícím závěrem, že v tom případě stejně nemá smysl něco dělat, když nic nezmůžu. Dle mého názoru naše úsilí o pozitivní vývoj na Zemi nemusí být zdaleka tak beznadějné. A hlavní myšlenky tohoto textu vycházejí z několika základních předpokladů. První předpoklad je 6 základních možných variant vývoje Země a lidstva. Za A nic se výrazně nezmění a lidstvo půjde tak, jak kráčí, pomalým krokem do záhuby. Za B skrytým elitám se podaří zavést nový světový pořádek. Za C zemi ovládnou negativní mimozemšťané, za D zemi ovládnou pozitivní mimozemšťané, za E země a lidstvo přejde do vyššího pásma frekvence vibrací, ta tolik avizovaná transformace Země, a za F přijdou velké katastrofy, které přežije pouze část lidí a pak může nastat bod 1 až 5. To byl první předpoklad. Druhý předpoklad, optimální variantou je varianta E. Země a lidstvo přejde do vyšší úrovně transformace Země. Třetí předpoklad, cesta transformace Země je cestou zvyšování frekvence vědomí Země a frekvence vědomí Země je tvořena frekvencemi vibrací vědomí všech bytostí Zemi obývajících. Za čtvrtý předpoklad, vibrace vědomí mají své kvantové stavy, k jejich změně dochází přeskokem. Pátý předpoklad, Země se nachází v takovém bodu časoprostoru, že stačí pouze relativně malé množství energie k přeskoku do vyššího kvantového stavu vědomí, k čemuž by za příznivých okolností mělo dojít v nejbližších letech. Řekl bych, že tady ten bod je asi nejproblematičtější, protože to skutečně nevypadá tak, že bychom byli v takovém bodu, že stačí málo energie k tomu přeskoku do
vyššího pásma frekvence vibrací. Z těchto předpokladů lze vyvodit mimo jiné závěr, že každá lidská bytost může vědomně přispět transformaci Země tím, že bude pracovat na zvyšování frekvence vibrací svého vědomí. To samozřejmě nevylučuje nevědomé zvyšování frekvence vibrací ani vědomou práci v jiné oblasti, než je práce s vibracemi vlastního vědomí. Já se, jako kdo mě poslouchá delší dobu, tak ví, že se snažím stále přesvědčit lidi, že nejsou každý z nás, každý konkrétní člověk, že nejsou tak bezvýznamnou částečkou v tom dění. Protože problém je, že si, když si to řekneme všichni a říká to většina lidí a samozřejmě je to velice intenzivně podporováno mainstreamem, tak když si to všichni řekneme, tak nikdo nebude nic dělat a nic se nestane. Jo, žádné transformaci nedojde. Ale znovu upozorňuji, každá lidská bytost může vědomně přispět k transformaci Země tím, že bude pracovat na zvyšování frekvence vibrací svého vědomí. To samozřejmě nevylučuje nevědomé zvyšování frekvence vibrací ani vědomou práci v jiné oblasti, než je práce s vibracemi vlastního vědomí. Pro účinnou práci na zvyšování frekvence vibrací je důležité poznání faktorů vedoucích ke zvyšování frekvencí i faktorů vedoucích ke snižování frekvencí a které faktory a kým jsou utvářeny úmyslně a které a kým neúmyslně. Faktory ovlivňující frekvenci jsou dvojího druhu. Jsou objektivní a subjektivní. Míněno z pohledu vědomí té konkrétní bytosti. Ty objektivní a subjektivní se člení ještě dále na faktory vedoucí ke zvyšování frekvencí a faktory vedoucí ke snižování frekvencí. Ten nyní následující výčet faktorů není míněn v žádném případě jako vyčerpávající. Faktory objektivní vedoucí ke snižování frekvencí. Hudba s hrubými vibracemi, horory, filmy a seriály plné vražd a násilí, negativní zprávy všech médií, nehody, katastrofy, války, násilí a podobně. Uměle vytvářené nemoci. Jenom upozorňuji, první verze tohoto textu vznikla dávno před covidem. Nedostatek potravin, chudoba, negativní prezentace politické scény, umělé zvyšování rasové a náboženské nenávisti, propagace prostředků zužujících vědomí, alkohol, drogy, potlačování prostředků a metod rozšiřujících vědomí, propagace konzumního způsobu života, velký vliv náboženství založených na propagaci utrpení. A že jich je většina. Nebo kromě toho hinduismu a buddhismu ovlivňují zbytek světa. Faktory objektivní, to byly faktory objektivní vedoucí ke snižování frekvencí,
frekvence vibrací. A teďko teda se jedná o faktory objektivní, vedoucí ke zvyšování frekvencí. Masivní rozšíření duchovní literatury a jiných druhů duchovního umění, vzrůstající možnost realizace duchovní cest všeho druhu. Dále jsou to pozitivní energie dopadající z kosmu, inkarnace mnoha bytostí s vyšší frekvencí vibrací, například bytostí z Atlantidy, popřípadě inkarnace probuzených bytostí. Faktor velkých náboženství založený na propagaci utrpení je velmi důležitý a může podstatně ovlivňovat i lidi duchovně zaměřené, to znamená ty, kteří mají vědomý zájem na zvyšování frekvence vlastního vědomí i vědomí země a přitom není zdaleka tak známý a evidentně negativní jako ostatní objektivní faktory vedoucí ke snižování frekvencí, čímž je o to nebezpečnější. Ta propagace toho utrpení, ta je velmi silná, že jo, v té křesťanském, ale židovském i tom islámském náboženství. A bohužel to, jak už jsem řekl, může ovlivňovat a ovlivňuje i lidi duchovně zaměřené. Já znám několik lidí, s kterými jsem probíral tu otázku, kteří se dali již na cestu, jak bych to řekl, duchovna nezatíženého jednotlivými náboženstvími, ale vyšli původně, já nevím, z nějaké křesťanské komunity nebo něco podobného, tak je právě zajímavé se s nima bavit na toho témata, jak byli ovlivněni, jak a kdy se z toho ovlivnění, jak se z toho dostali. Jo. Je to zajímavé, někteří lidé se z toho nikdy nedostanou. No, tak potom je to potom samozřejmě pro ně daleko složitější. Stav převládajících světových náboženství se dá charakterizovat jednou větou. Základní problém této civilizace není nedostatek víry v Boha, ale nedostatek lásky k Bohu. Tato informace je důležitým poselstvím pro každého bez ohledu na jeho náboženskou orientaci a jeho duchovní či i civilizační a kulturní úroveň. Je možno říct, že to je v tomto okamžiku jedna z nejdůležitějších informací o této civilizaci, o jejím stavu. A zase bych se dostal na své oblíbené téma dlouhodobá manipulace tím, co je to láska a podobně. Odpovědnost za tento stav jednoznačně nesou světové církve a zejména církev katolická jako církev, která měla největší vliv na vytváření současného paradigmatu. Z pohledu vyšší úrovně poznání však odpovědnost samozřejmě leží na skrytých silách v pozadí těchto církví. Překážka k uskutečnění lásky k Bohu spočívá v tom, že tak, jak je obraz Boha některými náboženstvím předkládá, je opravdu obtížné takového Boha milovat. Za to je velmi snadné se ho bát.
To je logický celkem, ano. Míra. No, jenže to je právě to, že tak jako z dlouhodobého historického hlediska, že jo, tak těm, co byli u moci, tak vždycky vyhovovalo to, aby se lidi báli, že jo, to. Tím se jako jejich poslušnost udržovala daleko lépe, než kdyby Boha jenom milovali. Jo. Tohle Boha je opravdu snadné se bát. Je příznačné, že správný věřící dle většiny světových církví je bohabojný a ne Boha milující. Jo? To slovo bohabojný v podstatě je používáno vždycky kladně o někom. A co je nekladný na tom, jestli někdo bojí Boha? No jo, no. I v textových editorech, když se zadá vyhledání cinema pro zbožný, nabídne vám to pobožný, nábožný, bohabojný, ale nikdy ne Boha milující. Mhm. Že pro ty to bohabojný, nábožný, to je vždycky jedno slovo. Ale bohamilující jsou dvě slova, že jo. A obdobně je to rovněž v angličtině. To je deformace Boha, která deformuje i tuto společnost. Klasická ukázka ve slovníku je láska k ženám, kepsum k bližnímu, k vlasti, k novotám, láska k sobě, ale láska k Bohu tam není. Hmm. Proč? Není to divný? Asi to tak chtějí, Míro, asi to tak chtějí, ano. Chtějí. Hmm. No jo, ale tak, když ta katolická církev, jo, se tak dovolává toho Ježíše Krista, že jo, tak on prostě změnil desatero na dvoutero. A první bylo Bohu, miluj Boha. Ano. Jo. Ale to si nějak na to se zapomnělo v té církvi, nebo? Já vím, že by mi to vysvětlili určitě nejvyšší učenci, jo, ale proč není někde Boha milující? Proč se nepoužívá? Proč se používá Boha bojný? Není to manipulace? Je to manipulace, že? Ano. Bohužel obraz starého zákonního trestajícího Boha vytvářený církvemi po mnoho generací je u nás natolik zasunut do podvědomí, že představa milujícího a milovaného Boha si obtížně hledá cestu do našeho vědomí. Správný křesťan je přece bohabojný. Konáme tak, abychom dodržovali vnější autoritou stanovená pravidla, protože za jejich porušení nám hrozí trest, ať už tím trestem je smrt, vězení, společenské odsouzení nebo věčná muka pekelná. Ale zase já se vracím k tomu už stále znova a znova, že jo? Ale když bychom milovali Boha a Bůh je všechno, tak bychom měli otevřenou srdeční čakru a nemohlo by se dít to, co se tady teď děje. Ano. Já jsem o tom už taky několikrát mluvil to, jak bylo můj základní omyl, když jsem studoval ten marxismus, že mě to nepřišlo tak nesmyslný, no tak dobře, tak tady bude rozvoj výrobních prostředků, jo, každému podle jeho potřeb, každý podle svých schopností. A já to furt opakuju, ale mě nenapadlo, že někdo může chtít 11 Rolls Royce v garáži. To mě jako dítě ani jako potom toho mladého člověka nenapadlo, protože já jsem nikdy takovou potřebu neměl. Jo. Takže mi to nenapadlo. Ale to je právě ten problém obecný, že se to všechno položilo na hmotu, že jo,
důraz na hmotu, vědomí se vypustilo, to znamená zase, my lidé nemusíme změnit své vědomí, stačí, když se toho hodně vyrobí, což se ukazuje, že to nestačí. A to byla ta základní chyba toho Marxáku, tento prvenství, nebo to, ta nadřazenost hmoty nad vědomím. Takže náboženství je založen na strachu a utrpení. Obraz trpícího Ježíše na kříži jako základní znak náboženství, které nejvíce spolu určovalo základní směry vývoje lidstva na zemi v posledním tisíciletí a mělo podstatný vliv na utváření současného paradigmatu, je zcela charakteristický. Základem většiny světových náboženství je poselství pro věřící. Snášej utrpení v tomto životě a budeš za to odměněn v posmrtném či příštím životě. Ano. Tak, teď se dostávám k těm faktorům subjektivním, vedoucí ke snižování frekvencí. Klasická věc, konzumní způsob života, závislosti všeho druhu, alkoholu, jídle, cukru, sexu, práci, sledování televize. Přibylo teda sledování internetu nebo mobilu. Materialismus, ateismus, negativismus všeho druhu, fanatismus všeho druhu, zejména náboženský fanatismus, zablokování srdeční čakry, podvědomá touha mnoha lidí trpět, uvíznutí na cestě ke zvyšování vibrací. Faktory subjektivní vedoucí ke zvyšování frekvencí, zdravý životní styl, stravování, pobyt v přírodě, pohyb, meditace, duchovní vzdělání, víra v Boha, láska k Bohu, bezpodmínečná láska k sobě a ostatním bytostem. Odstranění těch objektivních faktorů, vedoucích ke snižování frekvence vibrací, není v možnostech převážné většiny lidí, protože síly, které po většinu úmyslně vytvářejí, jsou příliš mocné. Všechny mocenské, počítají v to například i média, takže všechny mocenské a ekonomické prostředky jsou v rukou těchto sil. To můžeme říkat deep state nebo jakkoliv jinak. Na všechny možné akce kohokoliv směřující k odstranění těchto negativních objektivních faktorů jsou dávno, alespoň pět tahů dopředu, připraveny protitahy. Ale pro každou bytost toužící po transformaci země je tu možnost vliv těchto faktorů ve svém osobním životě vyloučit nebo výrazně omezit a co nejvíce pracovat na snížení vlivu těchto faktorů na ostatním okolí. Rovněž tak mohou někteří v rámci svých možností pracovat na zvýšování působení objektivních faktorů vedoucí ke zvyšování frekvencí. Každý, bez ohledu na jakékoliv vnější podmínky, může pracovat na odstraňování těch subjektivních faktorů ze svého života, které vedou ke snižování frekvencí a naopak co nejširší zapojování faktorů subjektivních vedoucí ke zvyšování frekvencí do svého života. Je velmi obtížné pro normálního člověka milovat všechny lidi, včetně osobností z našeho pohledu silně negativních. Co však lze, je při dostatečné bdělosti a koncentraci vědomí tyto lidi nenenávidět, ale se s nimi mít i soucit. Mnoho negativních lidí jsou v podstatě nešťastní lidé. A i když nic jiného při představě karmy, kterou si tito lidé v tomto životě tvoří a toho, co tím pádem čeká v příštích životech,
není tak těžké tyto lidi litovat a mít s nimi soucit. A soucit je již pozitivní emoce, mající blízko k lásce. Rovněž je možno si uvědomit, že tito lidé jsou pouze na nižším stupni duchovního vývoje a tak je můžeme milovat, jako milujeme roční dítě, i když se počurává do plenek, což odpovídá stupni jeho vývoje, je možné posuzovat lidi i na nižším stupni duchovního vývoje. Bůh řekl, miluj mne ve všech bytostech, tak, jako mne dokážeš milovat v bytosti, kterou si myslíš, že miluješ. Temné síly se mohou vůči nám prosazovat pouze skrze temno v nás. Musíme pochopit principiality všeho stvořeného a tím i nás a vyrovnat se s temnými silami uvnitř nás. Je falešná iluze, že nás dobré, jako nás dobré my, že jsme dobří, obklopuje zlo a že je ho možné jakýmkoliv typem agrese zcela odstranit. Stav všeobecné, bezpodmínečné lásky je možné dosáhnout pouze láskou, nikdy agresí a bojem. Ano. To však rozhodně neznamená pasivní rezignaci na jakoukoliv akci, ale pouze a jen zvolení vhodné formy s maximálním omezením negativních emocí, vedoucích ve svém důsledku ke snížení frekvence vibrací. Jestliže zvýšení frekvence vibrací je cestou k přechodu do nového kvantového stavu vědomí, je nutné si neustále uvědomovat, že jakýmkoliv jakýmikoliv negativními emocemi, ať se mohou zdát v daném okamžiku sebespravedlivější, to znamená hněv, závist, nenávist, negativní soudy, se vlastně podílíme na snížení celkové frekvence vibrací Země a tím i na oddálení dosažení cíle transformace Země. Mnoho lidí si neuvědomuje, že tím, když se nechá strhnout svým hněvem, jak dalece mohou, kromě teda konkrétní bytosti, že jo, ovlivňovat i třeba takovou věc, jako je transformace planety Země. Nelze nespomenout, kolik destruktivních energií koluje i na webovských stránkách různých v uvozovkách duchovních proudů přesvědčených o své výlučné pravdě. Různé spory mezi dvěma duchovními osobnostmi typu, kolik okvětních lístků má lotos které čakry s osobními autoky na autory odlišného názoru, nejsou ničím jiným ve svých důsledcích než negativními emocemi vedoucími ke snižování frekvence vibrací. Já jsem to zažil, no, jak tenhle v diskuzi. Co tenhle člověk mi bude povídat, když neví, kolik okvětní lístků má, pátá čakra. Jo. To je pádný argument, Míro, to je pádný argument, to se nenechá popřít tohle, to je jasný. No, tak se s tím odmítá bavit vůbec. No jo, no, to je pravda. Pokud naše negativní emoce směřují vůči negativně naladěným lidem, pak tyto lidi pouze posilují v jejich negaci, přičemž jejich celkové množství negativní energie se navyšuje. Proto posílíme lásku i lidem, o kterých si myslíme, že zasluhují spíš
naše odsouzení. Představte si, že by 10 milionů lidí nebo i 100 milionů lidí poslali lásku někomu, kdo je běžně odsuzován a nenáviděn. No, já si myslím, že by bylo vhodné zavést nový pojem láska v Boha. Je to takové sloučení víra v Boha a láska k Bohu. Je sloučení dvou našich zdánlivě různých vztahů k Bohu. Víra v Boha a láska k Bohu. I při důkladném zamyšlení lze dojít k závěru, že nemůže jedno bez druhého existovat. Protože pokud opravdu věřím v Boha a ne v nějakou jeho omezenou a deformovanou podobu, tak ho musím milovat a na druhé straně nemohu milovat Boha, pokud nevěřím jeho existenci. Nelze cokoliv skutečně a bezvýhradně milovat, pokud se toho spíše bojíme. Milovat bezvýhradně Boha nelze. Já se právě vždycky zamyslím nad něčím. Milovat bezvýhradně Boha nelze, pokud základní motivací našich činů je strach z Božího trestu. Ano, tam to vypadalo divně, nelze, že jo? Ale no. Pokud tam nebyla ta podmínka daná, takže dobře, teď už je to v pořádku, jasně. Lidské bytosti potřebují poznat a pochopit Boha, aby ho mohli milovat. Poznat Boha nelze pouze četbou různých písem svatých. Poznat Boha lze jedině osobním prožitkem, poznat ho srdcem. I to je poselství Ježíše. Je vhodné pokusit se naučit milovat Boha v jeho jednotlivých projevech. Pokud se to podaří, změní se i obraz Boha. Je to obdobné, jako když nějakou bytost začneme milovat, tak se v naší mysli tato bytost promění. Komu se podaří naučit milovat Boha, ten bude mít větší naději Boha poznat a věřit v něj. Naučit se milovat Boha může bytost z každé úrovně. Kdo se v životě jednou naučí Boha milovat, už nikdy nepřestane na rozdíl od lidské lásky. Lásku k Bohu a víru v Boha musíme vnitřně sjednotit a nevnímat je jako dvě oddělené složky. Jenom jsem chtěl pro jistotu upozornit, i když možná zbytečně, že milovat Boha a milovat Ježíše Krista jsou dvě naprosto hodně odlišné věci. Kdyby se zde a teď objevil Kristus, je nutno předpokládat, že by s velkou pravděpodobností muselo jednat o bytost vysoce nadprůměrnou inteligencí. Takováto bytost, která by hlásala to samé poselství jako před 2000 lety, by to však v žádném případě nemohla dělat tou samou formou a těmi samými slovy, jako před 2000 lety. Ale musela by logicky používat celé nový slovní nové formy, protože by pomluvala k celé jinými lidem za jiných podmínek. Například by používala podobenství s počítači a programy, protože tam je to dokonalý. Ale jako jestli by si někdo myslel, že tak Ježíš, když sem přijde, tak nemůže mluvit o počítačích, tak já nechápu proč. Proč by měl mluvit stejně jako před 2000 lety, to je nesmysl. Takže svět potřebuje milion osvícených, kteří se přestanou bát a začnou milovat. Je nutno změnit náboženství utrpení v náboženství lásky. Svět může být zcela změněn, když budeme jednat tak, abychom dávali energii a lásku druhým bytostem. Když každý z nás, kdo má zájem a transformaci země, pochopí toto základní poselství lásky a předá je alespoň třem lidem a požádá je, aby oni je předali dalším tři lidem,
dojde rozpoutání takové vlny, kterou už nikdo nezastaví a která zcela změní svět. A ti, co mají zdánlivě všechny mocenské prostředky k tomu, aby transformaci země účinně brzdili nebo zastavili, nebudou mít proti tomu žádnou obranu, a to už z toho důvodu, že oni tuto energii lásky nejsou schopni vnímat vzhledem k rozsahu frekvence vibrací jejich vědomí. Tečka. No, a proč ne? Vyšlo tě to celkem přesně 59, takže my se rozloučíme akorát, hodíme závěrečnou znělku a můžeme tento dnešní pořad s těžkými energiemi, které nás dopadají, ano, je to opravdu velmi únavné, jak je to i cítit na tvém projevu, ale já jsem dnes taky byl celkem velmi, velmi, velmi unaven a opravdu se nebyl schopen skoro vůbec nic dělat, jo, takže je to, já je to těžké. Já měl to možná takový složitější i fyzicky náročnější den, takže... Ano, tak někdy se to tak... No to je cítit potom, no, z toho projevu. Ale dobře, Míro, v pořádku. Přesto velmi, velmi, velmi děkujeme. A zase za týden věřím, že už to bude s úplně jinou energií další téma. Takže my se moc krásně děkujeme a za týden zase naschle. Ahoj. Naschledanou, dobrou noc. Já jsem lásky plná, zářící bytom. Já jsem lásky plná, zářící bytom. Zažijící bytost, já jsem lásky plná. Zažijící bytost, já jsem lásky plná.